Nelly, my se společně setkáváme na Poner Show, na ohromný fashion show, tak jak se těšíš? Já už jsem říkala dneska dopoledne Kubovi, když jsem se šla soukat do těchto šatů, k ním do ateliéru, a že je hrozně obdivuju, do čeho se pustili, protože podle mě sami nečekali, jak obrovský, nákladný, jak finančně, tak psychicky to bude. Takže za mě jako všechna čest uspořádat něco takového ve dvou lidech, samozřejmě s týmem, který jim pomáhá, je něco jako pompézního. Chtěla jsem se právě zeptat, jak dlouho jsi se na dnešní večer připravovala a kdo tě oblíkal, to už si vlastně prozradila, byly to Poneři? Já jsem dneska už v 8.15 byla u nich v ateliéru u Poneru, ale tyhle šaty jsem teda měla po Nikči, nevymýšleli jsme nic nového, to bylo taková spíš jakoby pro mě trošku hurá akce, že půjdu, nepůjdu a mimochodem mít šaty po Nikči, která váží 40 kg i z postely a měří 150 cm, ne, že bych byla nějaká jako veleryba, ale pořád jsem o něco větší než ona, takže mi to trvalo fakt, že zkouška šatů minutu a půl, Kuba říká, to už je jako všechno, jo, a já říkám, tak co budu zkoušet dál, tak prostě, takže tak, no. A jak se cítíš, je to samozřejmě dost výrazný kousek, ta barva, že jo? Já barvy miluju, myslím si, že jsem sama dost výrazná, takže někdy je lepší jít v černý, ale tohle je cirkus, takže, ale já se necítím jako cirkus, já bych v tomhle šla normálně oblečená, já nevím, do centra na večírek, jsou to nádherný šaty, které podle mě absolutně nic neodhalují, dělají nádhernou postavu, krásný pás, jsou dlouhý, ty peříčka jsme dneska přišili, ale já osobně tak či tak vždycky říkám, že návrháři tohoto, této velikosti, jako Poneři jsou, by mě nenechali jít v ničem, s čím by nesouhlasili. A s prominutím hloupý řeči některých fashion odborníků už můžeme nechat pouze hloupýma řečma, protože já si myslím, že přesně Poneři jsou ti, kteří to tady mají soudit, a ne někdo, kdo sedí v horní dolní na Instagramu. Obecně asi o tebe známo, že ty se té výstřednosti nebojíš. To ještě tím chci, omlouvám se, tím chci pro boha říct, tím mluvím jenom k těm nepřejníkům, jo? Z horní dolní se mimochodem jako i já, jo? Ale myslím k těm, kteří fakt jakoby nevybíravě mluví. Když teda zůstaneme u té mody, tak je o tebe asi známo, že se to rozhodně nebojíš. Tak co na to třeba říká partner? Protože samozřejmě často to bývá tak, že žena se cítí klidně v nějakých odvážnějších kouscích a partnerovi se to většinou úplně nelíbí. A já bych nikdy nemohla mít partnera, který by mě omezoval v oblíkání. Já si myslím, že jsem vždycky vkusná, ať je to jakoby i trošičku třeba nahý, tak dle mýho a dle fashion designéru je to vždycky vkusný, slušný, ano, částečně odhalený, ale doprčit, samozřejmě, můžeme se odvázat, je potřeba dodržet nějaký dekorum a ať je to ples nebo to ples není, vždycky mě někdo oblíká a ten někdo na to má školu a ten někdo je jednoduše... Může to soudit. A co říká Lukáš, já jsem se nikdy do ničeho nenechala kecat, ať to byl už Lukáš nebo můj bývalý partner, ani bych se nikdy do ničeho kecat nenechala, proto říkám, že si stále myslím, že vždycky je to v rámci nějakého omezení. A Lukáš mi třeba v obyčejným bílým tričku a v džínách říká, pusy, neber si dneska podprsenku. Takže já si myslím, že tím, že jakoby je vedle mě, takže je na to prostě pyšnej. Když jsme teda u toho partnera, tak vy jste spolu poměrně dlouhou dobu, tak prozradila bys nějaký svůj vlastně asi lektvar na tu lásku, aby to prostě jakoby vydrželo, aby to klapalo? Já si myslím, že že lektvar na tu lásku je neposrat se z Instagramu. A mě asi volá Lukáš. Neposrat se z Instagramu, bych řekla, protože dnešní fejkovej svět Instagramu je opravdu jenom fejkovej. Proto se občas někdo zlobí, třeba že se na rovinu k něčemu vyjadřuju. Takže já si myslím, že je to především jako udržet si to prostě doma v té domácí pohodě a v tom my si to fakt udržujeme. Když ještě zůstaneme chvilinku přece jenom toho vztahu, tak mluvíte o nějakém jako pokračování, jako toho vztahu, třeba zakládání rodiny, svatba? Já prostě mám pořád pocit, že mi je 26, samozřejmě to, že tak vypadám, to byl vtip. Ne, pořád mám prostě pocit, že mám čas a když třeba přijde na to, že už ho mít nebudu, tak to budu muset vyřešit jinak. Ale takový ty řeči stylu, už si stará, už bys měla, kdo určuje to, co já bych měla. Já si myslím, že je tu spousta dalších žen, které třeba děti ještě nemají a jsou starší než já a jsou takhle šťastný, anebo si třeba potom děti adoptujou, anebo je vůbec nechtějí. Takže já si myslím, že je zbytečný to vůbec jakoby řešit, tu otázku budoucnosti. Když zůstaneme teda u toho Instagramu naopak, promluvila se vlastně o těch hejtech, tak jak se s tím dá jako smířit, protože samozřejmě máš tam fanoušky, který jsou milí, ale pravděpodobně i ty kritici, kterých taky nebude málo.
Já jsem říkala teďka někde, už nevím kde, že jsem narazila na písničku od Rytmuse a ta se jmenovala Potřebujem tvoju nenávist. A přesně takhle to je. Oni si to ti lidi neuvědomujou. Prostě zase hejtujte mě dál, protože tím jakoby mi jenom pomáháte otevřít prostě další a další bankovní účty, kde peníze putujou ke mně. Ne, to samozřejmě dělám srandu, ale prostě i když je ten hejt, tak člověk přijde prostě potom za váma, je na chvilku na vašem Instagramu, pak vás začne sledovat a říká si, jo, tak to vlastně není tak hrozná. A jo, je to takový jakoby rychlý a já se s těma hejtama vůbec mě to vlastně nezajímá vůbec, je to úplně jedno. Ale přece jenom, bylo tam někdy něco, co tě třeba fakt zamrzelo, že ty lidi překročili tu hranici, protože samozřejmě tím internetem v anonymitě ještě ideálně si dovolí lidi asi ledasco. To překročují hranice dnes a denně a já opravdu, co se týká hejtu, tak je přísahám, že nesleduju, já vlastně ani nesleduju bulvár. Já to nečtu ráda, na nikoho prostě, mně je to vždycky strašně líto, samozřejmě někdy mi k něčemu nedá se vyjádřit, to prostě jako víme, ale já jsem člověk, který jde ráno cvičit do práce, z práce domů a já doma zase dělám práci na Instagramu, ale na svým Instagramu, takže mě, když se někdo zeptá, jestli scrolluju, já přísahám, že nescrolluju. A když scrolluju, tak zvířata, moře a nějaký balí nebo prostě nějaký prostě vtipný věci, ale většinou to prostě není tak, že když se i k něčemu vyjádřím špatně, například nějakým kauzám, které teďka vznikaly, vždycky je to tak, že mi to někdo posílá a řekne mi, co si o tom myslíš. Když je to takhle jakoby v malém měřítku, tak se na to vyprdnu, proč bych se měla jakoby do někoho starat. Ale když je to ve větším měřítku a vlastně s tím člověkem, co mi to poslal, souhlasím, tak se k tomu vyjádřím a to většinou se prostě ale vyjádřím, jako někdy mě to rozčílí, no. Ty na internetu působíš už pěknou řádku let, tak když to vemeš takhle obecně, je něco, co by si třeba zpětně vládla trošinku jinak? Já nevím, asi ne. Asi ani není. Jakože možná bych určitým věcem si zajistila papíry dřív, než začala některé věci prodávat, abych měla klid, ale hele, chybama se člověk učí, co se týká parfému a té kauzy, která tu teďka byla, tak já ani neměla tušení, že nějaký papíry máme mít. Já měla fakturu, prostě dostala jsem zboží, to zboží bylo v pořádku, co jsme teď dokázali a vlastně, takže tam nebyl ani žádný takový jako moment, kdy jsem si řekla, tam jsem něco posrala. Jo, to ne. Pravděpodobně se teďka zamířila ke kauze s Natálí Kočendovou. Ta tady dneska tuším je, tak nebojíš se nějaký konfrontace naživo? Ne, určitě, já jsem dáma na úrovni a myslím si, že i ona, že se jakoby naprosto přehlídneme. Ale já už jsem to říkala několikrát a říkala jsem to i na svém kanále Hero Hero, že je úplně jedno, kdo to je. Mně tam nešlo o to, že je to Natálka, ale šlo o to, že prostě udělala něco, o čemž jsem si já nemyslela, že je správný a stále si to nemyslím. A stačilo jakoby trošičku couvnout, říct něco jsem udělala špatně, tak se omlouvám a tím by to haslo. A vlastně jakoby vznikají další a další věci, na který už prostě se musím, kterým se musím bránit už já. Neli, u tebe všichni řeší tvoji perfektní postavu, tak prozradíš nějaký tajemství. Samozřejmě to asi není jen tak, ale tak tím pádem, jak často třeba chodíš do fitka, jestli držíš nějakou speciální tristní dietu nebo něco? Jo, takže vepřok, knedlo, zelo a tak, ne, to já jsem známá, že jsem milovnice jídla a fakt jsem. Dělala jsem 15 let moderní gymnastiku téměř, takže rozhodně to mám vydřený i jakoby z dob tenkrát. Moje mamka vypadá skvěle, takže já tomu vždycky jenom tak jako trošičku pomáhám nějakým fitkem a samozřejmě i jakoby dobrou stravou. Miluju dobrou stravu, miluju saláty, já si je dobře dochutím třeba majonezou. takže tak, ale já jsem třeba slyšela, že si jezdím dělat zadek do Německa. A ne, že jo? No, tak já nevím, můžete si šáhnout. Nelly, a zároveň seš známá tím, že nejenom, že miluješ teda to jídlo, ale taky cestování, tak jak dlouho se teď momentálně zdržíš v Česku? Tak Chorvatsko nepočítám, to je jakoby doma, to úplně nepočítám a poletíme na Havaj. Můj brácha hraje Pokémony, pozor, jo, to je velká hra, to není fakt sranda, to hraje prostě 100 000 lidí po celém světě a jenom pár lidí se dostane na Havaj a on se dostal a samozřejmě volal a říká, Nelly, koupíš mi letenky a poletíš se mnou? No tak samozřejmě, že koupím a poletím, že jo? Takže koupila jsem, ještě to je překvapení, ale on se na extra nedívá, koupila jsem mu business letenky, takže v 16 letech poletí business a já prostě mu to ráda dopřeju. Já když vidím, že se snaží a že to není kluk, který prostě někde vysedává tamhle po rozích a popí nebo pokužuje, tak prostě mu ráda tohle dopřeju.
Jaký máte vztah? Máš tady takový to, že máš třeba tendenci mu mluvit do toho života, třeba do slečen, protože pravděpodobně i tom jako to začíná. Jako začíná, ale já si myslím, že tím, že hraje tyhle hry, určitě začíná. Ale asi podle mě, ne, že nemáme takový vztah, to vůbec ne, ale asi spíš teďka žije těma Pokémonama, školou házenou, je to fakt číkovnej kluk. Takže my se teď úplně často vlastně ani jakoby nevidíme. Ještě je to jakoby, nechci říct, že puberťák, to ne, pro boha, ale je to přece jenom jako klučina, který má své kamarády, své zájmy a já to naprosto respektuju. Jak ty sama vzpomínáš na svoji pubertu naopak? Jaký to bylo? Maria. Já doufám, že jsem to svojí mamce teď vynahradila, že jí to vynahrazuju tím, jaká jsem a že na mě může být pyšná, ale tak asi bych neřekla, že to nějak je tak jakoby extra hrozný, nebo že to bylo nějak jako extra hrozný. Poslední otázka na závěr, ty jsi poměrně nedávno změnila image. Mikado, tak co k tomu vedlo? Tak já letěla do Ameriky a říkala jsem si, tak prostě chci to zkusit, změna je život a když se mi to nebude líbit, tak mi to v té Americe naroste. Přece jenom máme fakt super vitamíny na vlasy, který prodáváme už několikátým rokem a porostlo mi to fakt, že o x čísel za tu Ameriku a já si říkám, hele, ještě si to nechám pak sestříhnout, jakoby po té Americe a ještě jsem šla vlastně na kratší a jsem s tím spokojená, ale uvidím zase na druhou stranu. Teď jsem přijdu si taková, jsem říkala, že vlastně nevím, jak moje vlasy teď vůbec vypadají, že na to nejsem zvyklá, ale je to takový jakoby šik, ale zase v těch dlouhých vlasech si přijdu taková jako holčička prostě, že hodím těma vlasama, ale teď si přijdu zase taková... No. Jo, jo.